Učíš? Já nevím. Jo. Tak tady Šulin zrovna něco dělá s omáčkou. To vypadá to jak sračka. Dobrý. Co s tím teď? Co já vím, To ty vole. rozmíchaný, ne, ty kreténe. Já nevím, pro mě za mě. Ale já to nechám tady, jo. No jasně. Jak se podívá na tu omáčku. Starší ne. Asi. Je! Trošku to. Ale čemu se to lepí? Hustý. Ej, ty vole. Už jsem dal ty vody. Jsi chtěl si litr, ale. To nesežere. Ale jak dlouho se mají vařit ty špagety? Co? Jsou to sedačky. Dej to sem. Co to už? Dej to sem nejdřív. Já. Kde to je? Dobrý, no. Co to je? Já nevím, nedívej se na to. Hej, jak si to dělá? Dobře. To pálí, vole. Ne ve vruci, ne. Ne, mám být 5 minut asi. A máš to míchat přitom? Teď ty jsem míchala vajíčka. Ty vole. Počkej, má být 9 minut, tak je to dlouho už. Ty jsi to roztrh. To neroztrh. Tak To to jsem neuvidí. vybíral ty vole. Ty špagety. Ale on se to lepí, já protože jsem nelepící. Jak lepí, oni se vůbec nelepí. Ne, vůbec ne, tak se na to podívej ty vole. Ne, nelepí. Ne, vůbec ne. O tohle se postaráš ty. Dělej. Mám být omáčka. Ten to rád nebudu. A jo. Oni to taká. Bude to velmi dobré. Ale vypadá to hrozně. Nevypadá to hrozně. To tak stračky. Když tak přidělím ještě kečup. Taky se na to rád díváš. Míchej to. To má být omáčka, vole. A to si rozvaříte. No jsme se najedli, ne? Ne, jasně. Teď si máme chuť na špagety. Jo. Ale jako Vypadá to dobře míchá. Až jo, já to vůbec nevím, ale. Co ještě jednou? Hele, co to je? Počkej, znám trik. To má být ten trik, jo. Co děláš na některý? A. Jsme jeden ochutnal, víš co? To je ten trik? Jo. Dobře ty. Dobrý. Dej to sem. Není to hotový, co? Ještě chvíli. Není to měkký. A je to ještě syrop. Že ti to chutná. Ze zvyku. To už je vařený. Hele, dáme tam něco ještě. Tam Já je. jsme z toho neudělali nějaký guláš, vole. Počkej, to je. Koukej. Koukej na to, co se mi stalo, vole. Co? Oni to přijde do toho. Šup! Kdyby náhodou. Kečup připraven. Co to je, vole? Nevím, nějaká sačka v tom. No to potom můžu šupnice. Čum. Co já všechno? Kečup. No já A už nechám špagety. na ohni, vole. To je nejlepší. Dobrý. Prostě jak tohle jsme ho udělal? 5 minut. Má to mícha? Nevím. My to takový nedoděláme ještě. To bude tímhle tím masem. Dá se tam trochu víc vody? Ty vole, ty jsi tam vylil, to bylo přes litr určitě. Jaký litr? To vůbec nebyl litr, vole. Ty vole, víš jak jsi to měl u půlky, ne? Tak ty jsi myslel, že to je půl litru a ono to bylo litr, víš co? Hovno. To Jo. bylo ne, vůbec. Jo, bylo to u půlky. Vůbec. Ty vole, tam máš litr a půl. Vůbec. Místo žádná celá 8, hej, ty vole. Vůbec, vole, to nevím, jestli to všil, já jsem to viděl. No tak proč tam je tolik vody? To je půl litru. Je tam vůbec maso ještě. Ty vole, no to můžu dívat. Ne, zůstaň tady, vole. Nikam nechodil. Ty vole. A už to čekovat, vole. Ty špagety už by měly dávno být, vole. Ne, ještě nejsou, ale. A k čemu nám budou špagety? K čemu nám budou samotné špagety, ty vole, bez omáčky? Počkej, já zmíním.
Ty vole, co to je?